Ahele, se kdo pak to tady je? No, opišáci. Opišáci. Tak co ví kůcí? Co pak to tady papáte? Papáš? Papáš to? No to je prdel, ten tady chčije, ten tady žere. Pojď sem, ty lumpe. Já jsem od toho teda na metr, jo. Podíváme se, prohlídneme si tady tohodle. O, ty jsi nějaký malinký, poslouchej. Já teď jsem od něj na 50 cm. Tam strčí celou tu papuli. No, je to dobrý. Hele, co? Co pak, je to dobrý? V opičáku. To co bude jinak na 20 cm. No, co pak? No. Mňamky. A ty bys mi asi kousnul, kdybych si šáhnul, viď? No. Co, půjdeš ke mně? Hele. Co když bych ti... Podívej, tadyhle je. Něco jsem tady... Ne. No co pak? No? No? Ne, co pak? Doufám, že nevyhrožuješ. No co pak je? No. Zuby máš malé, drápy taky. Mám ti tady koupit ořech? Hele. No, pořádně to vydrbej. Fuj, jaký něco po mně leze. Hele ho, další ferda, kuli ferda. Co pak je? No co pak? Hala. To je sranda. Pojď sem, pojď.